Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video. Ty vole, hej, nečekaně. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa. Dneska tady máme nový video, pilotní video. První video ze hry Brawl Stars, což pokud nevíte, je nová hra od Supercellu, která několik měsíců běžela na iOS. A teďka v posledních dnech to vypadalo, nebo vypadá, a asi tomu tak i bude, že přijde globální spuštění a že hra přijde i na Android, takže jsem si ji sehnal někde na netu, i přestože samozřejmě na Androidu ještě není, protože jim to hrozně trvá, ale já jsem šikovnej kluk, našel jsem si to někde na internetu, pokud budete chtít, hodím vám odkaz dolů. Brawl Stars je, mám pocit, asi pátá hra od Supercellu, co já vím, tak Supercell má Heyday, Boom Beach, Clash of Clans a Clash Royale. Takže je možný, že o nějakých hrách nevím, ale pokud já dobře počítám a pokud mám dobrý přehled, tak Brawl Stars je teda pátá hra od Supercellu. A je to hra, která nemá s těma ostatníma nic moc společného, alespoň co si já myslím. Například, když vyšla poslední hra, což zase, pokud se nemýlím, bylo Royalko, tak tam byly nějaký prvky z Clash of Clans, byly tam stejné trupy nebo podobné trupy. Celkově bylo to tak nějak stejně nakreslený a ty hry byly dost podobné. I přestože samozřejmě každá fungovala a funguje úplně jinak. Ale Brawl Stars to je úplně něco jiného. Nemá to s těma původníma hrama vůbec nic společného. Viděl jsem snad jenom jedno nebo dvě videa, ale vůbec jsem nepochopil, jak tahle hra funguje. Takže teďka jsem tady, aby jsem se na to s váma poprvé podíval. Dáme si takový první pohled. Reakce, které uvidíte, budou pravý. Protože opravdu nainstaloval jsem si to před chvílí a vlastně teďka jsem to zapl úplně poprvé, takže budu ze všeho překvapený a vyvalený úplně stejně tak jako vy, alespoň pokud jste na tom stejně jako já a o té hře vůbec nic nevíte. Pokud byste chtěli další video z téhle hry, nebo prostě sám jenom tahle hra bude líbit, to je jedno, pokud se vám bude líbit tohle video. Rozhodně mě nezapomeňte podpořit lajkem, můžete se taky podívat na můj Instagram, nebo můžete přihlásit odběr a budu jedině rád. A ještě jedna věc, pokud byste chtěli, můžete si samozřejmě koupit merch, který mám teďka na sobě, nejlepší, nejúžasnější, nejkrásnější, nejpohodlnější merch. Musím to říct, aby se to hodně prodávalo. Říká to každý, takže jsem nechtěl být pozadu. A samozřejmě jsou dostání a k mání i tadyhle ty náramky. Jak jste si všimli, taky jsem změnil trošku to úhel kamery. Zdálo se mi to v pohodě, protože Brawl Stars jsem se rozhodl, že nebudu hrát na počítači, ale že to zkusím na telefonu. Asi to bude taky hlavně z důvodu, že na počítači mi to nefungovalo. Ale Ogi, Brawl Stars není hra na počítači. Já vím, prosím tě, Pepo, já jsem hrál i Royalko, i Clash of Clans na počítači, jo, v klidu, prostě se mi tam nepodařilo dát do toho svého emulátoru, který jsem používal do teďka, to je jedno, jdeme si podívat na to. Hi, I'm Shelly, let's collect all those gems, direct the blue control with your left thumb to get me moving. Ok, angličtina. Doufám, že jste si to užili, doufám, že vám praskly uši. Jestli to dobře chápu, asi bych to měl dobře chápat, když tam je ten prst, který takhle přijíždí po tom screenu a ukazuje mi, co mám dělat. Tímhle s tím se pravděpodobně budeme hejbat. Týpek, aha, to je týpka, ok? Je to teda Shelly. Drží v ruce nějakou zbraň a jo hej, jako zatím se to ovládá docela v pohodě, ale ten týpek nebo ta typka chodí strašně pomalu. Chci sebrat všechny diamanty, to je asi můj úkol. These gems are mine, no jasně, že jsou tvoje, v klidu. Teď můžeme jít asi sem. Aha, ok. A tyhle mě jdou jako zabít. Nebo targets, jo, tak tyhle mě jdou asi zabít. Nebudu točit už úplně všechno, ale to bych se z toho zbláznil. A jo, když takhle přetáhnu, tak nemířím. A když to pustím, tak asi vystřelím, že jo, jasně. A můžu hitovat víc najednou? Můžu, jo. Takže já když si dobře stoupnu, možná, že dokážu hitnout všechny tři naraz. Hej, jo, jde to. Tak to je hodně nice. Fajn. Tahle zbraň má docela slušnou splash damage, musím říct. Orange bar, jo, prý jsou tady nějaký orange bary, který mají ukazovat, kolik mám nábojů, ale ten orange bar jsem ještě nenašel. Proč se mi vypla hra? Aha, dobře, už mě to přivítalo do hry. Tak jak se pojmenuju? No, zkusíme Ogi třeba. Jo, a pokud si budu chtít unlocknout jako celou hru, tak si budu muset zahrát nějaký match. 3 versus 3. Ok, fajn. Ogi a boti. Jo, teď jsem přemýšlel, jestli tam budu hrát už s nějakým hráčem, ale dostal jsem nějaký roboty. Blue control to move with your team. Nevím, co dělá to modrý tlačítko, ale už jsem tam střílel něco, ok, v pohodě. Jo, a mám sbírat gemy k tomu, to mi prej pomůže nějak k tomu, abych vyhrál, dobře. Oni se možná do té doby budou furt spawnovat, dokud je neseberu ty všechny gemy, nebo já nevím, možná, že má jak jsem jako jeden život. A tadyhle to žlutý tlačítko, to je nějaký mu super útok, ten bude dávat určitě nějakou extra damage.
nějaký extra věci, bude nějaký extra silnej a nabíjí se asi tím, když někoho hitnu, jestli jsem to dobře pochopil. OK, super, tak jsem použil, všichni jsou mrtví. Kolik gemů mám nějak jako použít? Tady ten má jeden gem, tak ho nějak zabiju. Teď jsem ho asi sebral, ten gem. Teď se mi nabila zase super schopnost, použil jsem ji. Mám se ohlížet, mám gemy. Jo, jasně, já je asi mám donést semka. A to k něčemu pomůže. Ne, nic se nestalo. Možná, že to funguje tak, že tým, který bude mít víc gemů na konci, tak vyhrál, ale vypadá to, že se respawnujou všichni. Tady ještě jeden, seberu ho. Oni nemají gem žádnej, protože samozřejmě je to jenom, jsou to jenom roboti, že jo, já jsem tady nejlepší hráč momentálně. Match over, nechápu to, ta hra je na mě hrozně složitá. Je to první pohled, jo, takže tak jako tak vyhráli jsme, bylo by asi hodně trapný, kdybychom to prohráli proti robotům, i přestože moji teammate byli taky roboti. Samozřejmě je to free to play hra, ale nic k tomu číst nechci. Už jsme se dostali nějak do meníčka, máme tady brawlery. Vypadá to jako karty, těmhle s tím mi to připomíná trošku reálko, abych byl upřímnej. A jo, to jsou prostě brawleři, za který můžete hrát a vypadá to, že každý bude mít nějakou svoji super schopnost a možná i nějaký určitý počet životů, fakt netuším. Pak je tady shop. Tyjo, ty shopy v těch hrách, to je hrozný. Chápete to? Zase, samozřejmě pay to win hra, jako vždycky. Supercell nepřekvapil, bohužel. Můžeme koupit nějaký boxy. V těch boxech možná budou nějaký brawleři. Aha, za to budeme dostávat goldy, takže jsou tady goldy a gemy, stejně jako v Royalku a v Clashku, toho se teda furt Supercell drží. Pak je tady Battle, Band, jasný, takže můžete zase vstoupit do klanu, můžete si tam, já nevím, povídat se svýma kamarádama, můžete se svýma kamarádama útočit, můžete hrát společně se svými kamarády, je to úžasné, takže zase nějaký klany. A pak tady máte ještě složku Friends, to teďka připojovat rozhodně nebudu. Takže budeme se spíš věnovat tady tomu okýnku, battle okýnku. Tady si rozklikneme takhle profil, v klanu nejsem, jak tak vidím. Máme tady rovnou statistiky a jsou tady vidět i brawleři, který jo, mám zatím jenom jedno, zatím jenom tu Shelly. OK. Dostupný klíče z bitev, nevím, co jsou klíče, nemám sebe menšího tucha. Brawl box. Možná, že budu sbírat za výhry klíče a za ty klíče si otevřu nějaký čestky, nevím, jestli tomu dobře rozumím. Pak můžu dát battle nebo můžu dát new game room. Room created by OG. Ne, prosím, já nevím, co to znamená. To bude asi, když budu chtít hrát s někým, nejspíš. Nějaký multiplayer. A jinak to vypadá na nějaký roboty, nejspíš. I když nemuselo by. Dáme battle a teďka už to fakt jako hledá hráče, takže teďka už to sranda nebude. Teďka už jdeme faceovat reální hráče. Dostal jsem dva teammatey, bojuju proti dalším třem borcům, takže naším úkolem je sebrat ty gemy. A ztrácím se v tom, já kolikrát ani nevím, kde jsem, i přestože tam svítím takhle hezky zeleně. Jeden teammate má nějaký gem, jinak tady ještě nikdo snad nic nemá. Tenhle se tady nějak divně objevil, nevím, jestli tady jsou i nějaký... Hej, já prostě jdu do zdi, chápete to? Já prostě mám v tom zmatek a chvílema nevím, kde jsem. Dobře, tohle se ještě všechno naučím, já mám taky jeden gem. Já jdu sbírat gemy, nevím, jestli mám pomáhat, nebo jestli mám sbírat gemy. Opravdu netuším, co je v tuhle tu chvíli lepší, ale zobrazilo se teďka, že teammate tam někoho zabil, to je nice. Zatím se docela daří. Budu se jim snažit samozřejmě pomáhat, pokud to půjde. Už jsem se myslel, že jsem dal kill nějaký, bohužel nedal. Ale mám málo HP a teď jsem použil super schopnost úplně někam do řiti. Jo, takže jsem chcípl, dal jsem jim 4 diamanty, který jsem nazbíral, to byla asi obrovská chyba, ty teammate mě měli líp chránit a já jsem měl líp hrát samozřejmě. Takže naši nepřátelé se teďka dostali do slušného vedení. Mám zase nějaký gemy. Musíme sundat teďka toho týpka z jejich týmu, který nese nejvíc těch gemů. Takže doufám, že se nějak spojíme, doufám, že to borci od nás budou chápat. Tady ten jich má 7, což znamená, že když tady toho borce teďka zabijeme, tak to bude úplně super. Mně se za chvíli načte super schopnost a zase jdu trošku do háje. Tady je ten týpek, já jsem mrtvej. Výborně, zase jsem to pokazil. Neumím tuhle hru hrát, nechápu tu logiku toho a nevím. Já nevím, jak v téhle hře být dobrý a nevím, jak v téhle hře taktizovat. Ale bitva končí za 10 sekund a pokud nestihneme zabít toho jednoho, tak jsme mrtví, protože oni mají ty gemy nějak na maxu a to vypadá, že se nepovede, to bychom museli opravdu hodně rychle teďka všechno sebrat. A oni měli těch gemů 10, to vypadá, nebo nějak toho měli prostě víc, což znamená, že my jsme prohráli.
Ty dva od nich měli nějaký úplně jiný skiny, my jsme tady jenom samá šeli, my jsme horší. To je nefér, zase matchmaking to úplně pokazil. Dobře, dostal jsem 10 klíčů. Nevím, k čemu mi jsou ty klíče, asi to bude na ty čestky, jak jsem říkal, pak jsou tady nějaký experience, nějaký XPčka. Takže se tady dá zřejmě i levelovat, rankovat, nevím. Tak jo, dáme si další bitvu. Tohle to bych dal jako poslední bitvu. Přece jenom je to pilotní video, chci vůbec zkusit, jestli vás to bude bavit. Samozřejmě napište mi do komentáře, jestli jste tuhle hru už nějakým způsobem zkoušeli, popřípadě jak se vám líbila. Já budu rád za jakoukoliv odezvu, samozřejmě můžete taky napsat, jak se vám dnešní video líbí, že jste spokojený. Já jsem samozřejmě kill nedal, i přesto, že bych rád, mohl bych, oni mi tady všichni kradou. Všichni mi kradou killy, mohl bych, ne, zase jsem bez killu, prosím, já bych chtěl dát taky kill, mám 164 HPček, týpkovi jsem tam moc vlezl. Nevím, jestli se tady dá nějak healovat, možná, že když se budu pohybovat kolem tohohle. Jo, tak to healo je docela luxusně, když se hejbu kolem tohohle, ok. Mám dva gemy, asi bych to nemusel úplně prohrát. Teď jsem použil superpower, myslím si, že docela dobře, hitl jsem tam to, co jsem chtěl. A nemám tucha. Teď mě to zase nehýluje. Jo, asi jsem byl na maxu, nebo já fakt nevím. To jsou prostě věci, pokud mi samozřejmě, pokud víte víc než já, což jsem si skoro jistý, že víte, neváhejte, napište to dolů. Pomůžete jak mě, tak ostatním, můžeme si o tom psát, můžeme se přiučit něco, protože já o téhle hře vím fakt jako velký prd. Teď se mi nabila super schopnost, já ji použiju, trefil jsem to, mám kill, úžasný, dobře já, nejsem zbytečný. Mám sice nejméně gemů ze svého týmu, ale vedeme úplně luxusně. A jelikož jsme to dotáhli na 10 gemů, tak vlastně se v té hře tady spustil countdown. A to už ukončí meč. A oni mají těch krystalů 0. Já mám 4, jeden teammate má 4 a další 6, to je dohromady 14. A ten tým druhý jsme úplně, ale úplně zničili. Musím říct, hra se mi zdá zajímavá, teď jsem tady dostali jsme i nějaký poháry. Možná, že se tady hraje i na nějaký arény, nevím, jak to funguje, můžete mi všechno napsat do komentáře, já si to hrozně rád pročtu. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, nezapomeňte mi to napsat dolů do komentáře, nezapomeňte mi tam hodit like, ať vím, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte přihlásit odběr, hodit mi follow na Instagram a kupovat můj dobrý, dokonalej, nejlepší meč, říkám to furt. Asi je to hrozně otravný, já se omlouvám, ale prostě tohle je marketing, takhle to v dnešní době všechno funguje, jasný? Díky moc za sledování, těším se na vás příště, mějte se krásně a zase ahoj.